Dobrý den, vážení diváci i posluchači. Vítáme vás u dalšího podcastu na kanálu Tisíc koní. Uh, a to buď na kanálu YouTube, kde se na nás díváte, a nebo na všech možných podcastových službách, kde nás posloucháte. Já jsem Honza Koubek. A já jsem Honza Červenka. Hansi, tak, no. tisíc koní, už máme tisíc videí aspoň. Ještě ne, Je ale, ještě bude třeba ale třeba, jako neví? máknem na tom, no, máknem na tom. A máme aspoň už tisíc uh, sledujících? Uh, Víš, že nevím, já jsem se nedíval. A myslím si, že ještě Tě, Jestli nemáme, tak je nutně potřebujeme. Tak tady tím bych to dneska začal. No, je, prosím vás. Většinou prosí Hans, ale jo. dneska prosím já. Já jsem to už vyhlašoval na svém na účtu Meziplin, který teďka začne trošku spinkat, protože všechno bude tady. Tak doufám že, doufám, že všichni, kdo mě sledovali tam, mě budou sledovat i tady. Tak, <hým> no a čím začneme? Co máš za zajímavé zážitky od té doby, co jsme se neviděli? Ale já nemůžu začít ničím jiným, než je Středoevropská radí. Uh -huh. a VRCčka mistrovství světa poprvé v České republice jako do poslední chvíle ještě třeba před měsícem jsem byl trošku jako skeptický a říkal uh -huh. jsem si stihneme to, nestihneme to dneska je pátek, máme za sebou vlastně jakoby první soutěžní den uh -huh. uh, první den, kdy se závodí uh, a je to daleko lepší, než si po našem všichni mysleli uh -huh. uh, kamarádi už byli na Šumavě já se tam chystám teprve zítra a tak tam jsou a říkají překvapivě dobrá organizace jako je mm. jsou fakt překvapení, že hned ta super speciálka, která byla ve čtvrtek na Čínově, takže strašně pěkně jakoby zařízený v noci se šlo zpátky takže ta cesta osvětlená Uh, krásný parkoviště prostě, mm -hmm. super tribuny. Já jsem to viděl jenom v televizi, tam mi trošku vadilo postavení kamer, protože někdy ty auta jezdily jakoby hodně proti té kameře, ta, takže nevidíš nic, no. jenom prostě velkou, takovou velkou světelnou kouli, ale... To, co říkali kluci, že zase byli další co byli třeba na hradě se podívat anebo uh -huh. potom v té kuchli. Tak uh, všichni říkali, že obrovský zážitek. Uh, organizátoři taky asi spokojení, protože uh -huh. původně se odhadovalo, že přijde nějakých třeba 30-35 tisíc lidí, a teď se střízlivý odhady mluví o 50 tisících lidí, že přijdou. Což je dobrý vlastně, jak. Uh, pro tu radí samotnou, mm -hmm. tak i vlastně pro všechny ty okolo, které jsou k tomu přifařený, uh, pro všechny ty penziony, pro všechny ty hotýlky, pro všechny ty hospody Jasný. tam a tak. Takže to je za mě jakoby určitě skvělý. No a dneska, co jsem viděl nějaký sestřihy a po co jsem viděl vlastně jakoby dvě zkoušky, tak úplně masakr svezení, nádherný erzety. Mm -hmm. A to podzimní počasí, kdy ráno bylo hodně mokro, teď je to odpoledne takový jako už navlhlý, tak hrozně hezký závodění. A mistrovství světa v České republice. To je, to je jako kdyby se jezdila Formule 1 v Brně. No jasně. Jo, opravdu takhle vysoko to mám a všichni o tom mluvili, všichni o tom snili, říkali si jako hody kdyby se tady jednou jako jalo, že jo. Byla taková ta jakoby aférka asi tři 4 roky zpátky, tak se mluvilo o tom, hmm. že by se to nějak mohlo jakoby stát. A, a nic a nic a nic a najednou se to takhle spojilo a to závodní na té Šumavě, tak je prostě jakoby úžasný. A fakt tady jsou ty velký kluci, tady jsou mm. prostě tovární týmy. Mm -hmm. A sem přijíždí lidi ze zahraničí se na to koukat. My jsme prostě jako v televizi tady s tím. A ta rally není vůbec špatná, je strašně těžká. Takže všichni ty lidi, co to jedou, jak jezdci, tak jezdci říkají, ty vole, to je jako hustý. Vy tady máte takový ty blbý asfalty, my o tom něco víme, my jsme mm -hmm. o tom něco slyšeli a četli. Uh, ale tady prostě ty asfalty jsou jako fakt kluský, a jeden je takový nejšedivej a tady ten druhý jinak šedivej. Mm -hmm. A vlastně každý trochu jinak. A ono na to naprču aha, a tady je ještě vyházený to listí a bláto, aha, a to je, to je jako fakt jako řeš. Bohužel, už se stalo i to, že dneska tak byla jedna rychlostní schůzka zrušená a bylo to kvůli neukázenosti diváků. Takže, jak jsem říkal, že pořadatelsky je to skvěle zajištěný, tak bohužel i teď se tady prostě hmm. jakoby najdou takový vysírkové, který nejsou ochotní zaplatit ten vstup, hmm. vlezou někam, kam se nemá hlést, hmm. A samozřejmě uh, to, když vidíš na tom onboardu, kde, kde některý ty, já nevím hmm. říct, idioti, nebo dementi, nebo jenom hmm. sebevrazy uh, stojí. Ale možná idioti je správný, protože vlastně jakoby sobečtí idioti, takhle bych to řekl, hmm. kde stojí, protože právě tady ty sobečtí idioti, tak to kazí těm ostatním. No jistě. Jo, takže oni, kde se jsou ochotní se postavit, to je jako zoufalý. Ale jinak organizátorský říkají, to je jako pecka. No. Já, mám, já mám k tomu, já jsem samozřejmě taky rád, i když to sleduju jenom jenom jako krajvě, online, jasně, uh, online, jenom online, uh, ne, nevyšel mi ten čas, doufám, že to není na co to tady je. A to ještě na další dva roky, Hanzi, pojedou se tři ročníky. Teda, pokud to nezruší mám... kvůli bezpečnosti. Hele, to je jediná věc, kterou se strašně bojím že by se to zrušilo buď, buď protože že lidi jsou blbí, ano. anebo že jsou lidi blbí a budou si nějaký lidi na to stěžovat že se utvoří nějaká tady prostě aktivistická skupina ne, ne v našem kraji. Mhm. Když parafrázuju, not in my backyard, že jo, takový ten nimby klasický styl, protože co si budeme povídat, na to jsme tady v Čechách docela experti, všechno, všichni se tváří, že jsou pro všechno, ale když se to, nesmí se to jako stát u nich za barákem, jako jo. Mm -hmm, Takže, do mostu. Takže, no, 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 no zrovna jsem na tom, no, o, o, tom přemýšlel, teďka nedávno zase nějaká tam byla. Zase tam nějaká e, no, aferka, ano, pouštěli aferka. něco v televizi. Tady e, nicméně, zabudete, no. nicméně, pokud, Prádi. pokud, pokud se doufejme, nic z toho nestane, tak, tak určitě příští rok se chci podívat taky, protože, protože prostě viděl jsem pár ostrých závodních aut týdle špičkové kategorie na vlastní oči a je to, je to zážitek. Ale uh, já jsem byl tady v Čechách na se podívat párkrát mm -hmm. a samozřejmě jako hezký, ty R5 prostě super, ti kluci se tady řežou. To je strašný a, rozdíl, ale no. Ale teďka kluci, co tam byli na té šumavě, tak říkají, ty vole, to je normálně jako, to, to je jiná liga. To je opravdu jako když koukáš na hokej a koukáš na NHL mm -hmm. a potom půjdeš na ExtraLigu. Mm -hmm. Ta ExtraLiga sama po sobě může být jako dobrá. Ja. Ale kdyby si viděl jako chvíli NHL a hned potom začala ta ExtraLiga, tak si říkáš, aha. A, a takhle říkají, že prostě je to je jako fakt strašná hlína. A nejde jenom o tu techniku jako mm -hmm. takovou. Mm -hmm. Jasně, ty auta jsou třeba čtyřnásobně drahý, mají mm -hmm. o 200 koní víc, je to úplně jako jiná specka. Ale oni říkají, ale i to, jak to ty prostě ty pašáci, jak to ty velcí hmm. kluci, jak to řídí, jak s tím prostě dokážou pracovat, tak že to je jako, i tady to je zážitek. Je to, je to. Já se pamatuju, když jsem, taky jsem byl na pár relí tady na Bohemce a na, na Šumavě a všude, mm -hmm. na Barumce a tak dále. E, no a pak mě Ford jednou vzal, si dávno na Kypr, že jo, a, mm -hmm. a to prostě jako, samozřejmě, za první exotický prostředí. Jasné, to je hodně. Prostě, ale prostě ty VRC, tenkrát tam jezdil Solberg a a, a McRae už ne, ale uh, ježišmarja, teď mi to vypada, vy, vypadlo, ale opravdu slavní lidi tam s náma seděli pak v hotelu jako naproti nám u stolečku a, a bavili jsme se. Tenkrát si pamatuju, že v rámci takových těch velkých večeří, tak tam samozřejmě byli lidi od Fordu uh, a vedle mě seděl takový ten technický ředitel, takový ten malej, uh, Nevím. to je jedno, ale strašně zajímavý člověk a povídal o vývoji všeho možného jako. Uh -huh. Uh, to bylo strašně zajímavý. No. Já teda, uh, v, uh, jestli k tomu máš ještě něco? Ne, jenom no. jsem za to, to strašně jakoby šťastný, že to tady je, jsem hrozně zvědavý, jak dopadnou i české posádky, protože mm -hmm. tam jede spousta českých kluků, ty samozřejmě vlastně jakoby jedou tu Rally 2, uh, to, uh, tu nižší kategorii, a, ale mají trošku výhodu toho domácího prostředí, mm -hmm. trošku to, to znají, uh, je tam spousta kluků, uh, který se třeba přijeli, vlastně, jako jestli to chtějí jako spíš jako odžít, jako zažít Jasně. si to a tak, tak to je taky jako hezký, mm -hmm. že vlastně si můžou říct, jako jel jsem mistrovství světa. Jasně. Jo, a, to je jako hezký. A pak je tam samozřejmě spousta takových těch, jako, jako je třeba Erik Zeiss nebo mm -hmm. Adam Řezík, který prostě se fakt jako chtějí svést, chtějí se ukázat, tak tady těm dvou klukům to strašně přeju hrozným mm -hmm. fandím. A dneska, teď aktuálně jsme začali, jsem to koukal, tak Erik Zeiss tak jel na průběžném druhém místě v tom BRC2. Má technické problémy, že se to stěžuje, ale stejně jako je druhý, mm -hmm. jako páni, to, to by bylo fakt super. Mm -hmm. Takže jsem zvědavej, jako budu to sledovat, těším se. A, a vy, pokud jste tam nebyli jako Hans letos a přemýšleli jste o tom, tak je dobrý, že to vlastně bylo i v české televizi. Ne, nejenom vlastně mm -hmm. jako na platém kanálu, ale ty české arcity byly i v česu, i v české televizi. A příští rok určitě jeďte, protože to fakt za to, to bude stát. Takže pravděpodobně budou na i e vysílání ještě pár dní. A, Vůbec netušíme, jak tady v případě jo. to je, to netuším, ale všechny ty ee... české jazyky tam jsou a jako fakt, i třeba to, jak se to namotalo v té Chuchli, jo? Mm -hmm. e, tam vlastně taková ta super speciálka, taková ta městská, jasně. tak jasně, je strašná, škoda, že to není na Strahově, tam si ten Strahov si o to přímo říká, protože my to takhle máme, to takhle mm -hmm. vnímáme, máme to spojený s tím release printem. strašně by se nám to líbilo, jako to by bylo mm -hmm. fakt super, ale i takhle, že to bylo v té chuchli mm -hmm. jako skvělý. A teďka samozřejmě se jmenují takové ty vysírkové, a že jich je teda jako kvantum, mm -hmm. tedy říkají ty, vole, oni tam položili nový asfalt. No jasně, když je mistrovství světa v driftování v Polsku na mm -hmm. zemáku zimáku, na fotbalovém stadionu, tak tam taky položí nový asfalt. To je mm -hmm. prostě jako normální, vole. Mm -hmm. pak ho vezmou, rozemelou a použijou ho někde jinde. Mm -hmm. To se to prostě jako dělá. To není nic extra. Že to stálo mm -hmm. nějaký bankovky? Ano, stálo to nějaký bankovky. A, a všichni ještě takový to, co řešíte, jak jsou drahé ty vstupy, tak je docela zajímavý point, že to neurčuje vlastně jakoby český autoklub, mm -hmm. ale že to určuje promotér uh, toho Jasně. seriálu, jakoby výšky kohokoliv budou stát vstupy. To je větší číslo jedna. A, a ještě další jako vysírání, takže no ty vole, oni mají pedok jako v Pasově v Německu ty vole mm -hmm. a startují jako v Praze, ty vole, to jsou hrozně dlouhý přejezdy. Já když jsem to viděl, je tady, ta relí má 310 kilometrů ostrejch. Uh -huh. 310 ostrejch. A přejezdů má 1690. Což je teda jako strašně, uh -huh. strašně moc. Ale je to úplně stejný jako třeba v Chorvatsku, no, vlastně. nebo úplně stejný, jako hmm. když se jezdí, jako když se jezdí radí prostě jako v Monte Carlo, jo, uh, není to nic mimořádného. Je to světový podnik, není to prostě Barunka, která je na, přesně namotaná spleky. na jednom no. kousku, no. takže vlastně i ty týmy, i ty posádky jsou na to zvyklí a prostě hmm. pro ně je to těžký, jasně. Ti kluci, co, co, co se jako vytrpí, že musí jako se trmácet ty strašní přejezdy, mm. aby potom někde jeli tu krátkou jakoby dobu. To je hrozná dřina. A ten fokus, aby opravdu v té soutěži, jdou v té vložce, aby tu vložku zajeli prostě úplně jako nejvíc mm. a pak někam dojeli v poklidu, protože jsou hlídaní, oni nemůžou jít rychle, uh, tak to je pro něj samozřejmě těžký, mm. ale jako není to nic ze standardního. Takže vysírkům zdar, uh, protože přesně kvůli takovým jako jste vy, tak se tady potom myslá, že se třeba nepojede že Nechceme volat. Nechceme, jasný, nechceme volat. No, já myslím, že, já myslím, že doufejme, že slušní lidi převážejí a prostě pochopí, že když, když je takováhle akce, tak hold vstupenka něco stojí, ale ten zážitek potom za to stojí taky a odnesete si ho až do smrti, protože um, můžu říct, že jsem zažil pár jako věcí, pár závodů na špičkové úrovni a to se prostě nezapomíná. Uh -huh. uh, tak já, ty, co stojí mimo tu trať, tam, kde nemají stát, ty si to možná opravdu odnesou, až do smrti. No, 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 a bude to velmi rychlý. Uh, co si budem povídat? Uh, no, nicméně, tady chybí teda... oslý můstek teďka. Uh, chybí mi trošku oslý můstek, <laughs> i když možná ho vymyslím. Hele, viděl jsem se S Martinem Prokopem uh -huh. uh, nedávno, jenom jsme chviličku pokecali. Vy, který sledujete tisíc koní a moje vlogy, tak už jste to viděli, uh, protože jsem byl kousek vody hlavy, kde on má svůj hlavní stan, že jo. A jezdili jsme tam s Fordem Bronco na jihlavských bahnech mm -hmm. a on tam uh, byl, byl s, v tý, byl s byli jste v tom, Byli jste v tom tankodromu? No, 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 tam ty hlavský bahna, no. no. Uh, tam, kde se jezdí i ty offroad maratony a takovýhle, mm -hmm. tyhle atriály a tak. Uh, on nás tam uh, vozil s, uh, s rangerem Raptor, jenom mm -hmm. jako ostry jízdy, ale my jsme teda jezdili přímo s uh, Bronkama. Bronkama. A bylo to moc zajímavý. Podívejte se na ten vlog, je to moc fajn a musím říct, že mě velký Bronco baví. Já jsem měl malý Bronco Sport, půjčený už dva roky zpátky asi, mm -hmm. to se ještě nevozilo oficiálně, bylo jenom do dovozce. Teď je Bronco oficiálně v Evropě, můžete mm -hmm. si ho koupit přímo od Fordu a, a má to takový ten benzínový šestiválec otrubený jejich, že jo? A, a prostě... To auto se prodává tady u nás ve dvou verzích, ale v Americe asi v pěti Vím, verzích. tam je to strašně moc. No. no, je trošku škoda, že tady není ten Braptor, ten jak se říká, Bronco Raptor, to je opravdu silný a není tady ani úplně to Basic, jenže to úplně Basic je na plecháčích a to je v podstatě dělaný pro lidi, kteří si to koupí, očešou z toho všechno a dají tam ty a ty foxy jako závodní měcně. a prostě všechno možný. Uh, jsou tady dvě verze, jedna se jmenuje Bedlands, to je taková ta. Badlands No, skoro. Bedlands je taková ta terénnější a pak je uh, Outer Plains, nebo nevím, něco jiného, nějaký takovýhle, a ta je taková jako civilnější, že má jako hodnější pneumatiky má takový ty plastový prahy a tohle, zatímco Bedlens uh -huh. má prostě kovový, kovový nosníky, na který to můžeš posadit a má prostě mechanický uzávěrky a takový, ty, takovýhle věci už ta jemnější verze je v tom terénu neuvěřitelně schopná a tahle terénní opravdu terénní a to teda opravdu jsou pak ještě ty terénnější v té Americe, tak musím říct, že to je fakt jako offroad s velkým off, protože ten projede úplně všechno, my jsme tam jezdili pravda jeden instruktor tam pří, příliš přemotivovaný, tak zapadnul do hluboký louže a tahal jsem ho ven. Hluboký ale... louže znamená, že to bylo po aspoň? No, těsně, těsně když, tě, když, odevřel dveře, tak měl hladinu těsně na, jako jo, u podlahy. Aha. Takže jako nenabral si, nenabral si, ale seděl tam jako slušně. No. Uh -huh. uh, musel přes střechu přelíst do zádu, připojit, uh, připojit, pod vodou uh, lano a, a, hodit mi ho, abych, abych mu ho, abych ho cuknul ven. Ale to auto je fakt jako výborný a strašně mě překvapilo, že já jsem měl tu drsnější verzi s těma terénějšíma pneumatikama a i tak to na té dálnici bylo docela hodný, když jsme se pak vraceli do Prahy, tak to jako nehučelo extra, jako dá se s tím žít prostě, jo. Je, to, je, to, je to takový... I ve městu auto je takový, že, ne, že to je trošičku plasták, je to takový trošičku utilitární, ale jako neuráží tě to, není to úplná popelnice, jakože nejsou to takový ty plasty, je to spíš takový, že na tom vidět, že to, je, že to něco vydrží to auto, Jeste? že je to takový prostě to. Jeste tak, to bronko strašně líbí. No, no, jako, ale to přesně říkal totiž Marťas, že říkal, no. že, že, ho bude muset koupit svojí ženě, protože ta stamiluje starý, starý bronko A, a že tohle jako, že tohle jako prostě je moc hezký, no. Takže to, bych to, byl... si, to, by mohl Martin koupit mycině mě to, to nový a co to starý třeba? Um, no. no. no, Martine, ahoj. <laughs> no a, a, teďka jsou firmy, které dělají ty starý bronka jako takový ty restomody, že jo, který mají ty osmiválce pořádný. No, tak, no. Chodobé Když tak nás potom pozve na, na, na nějakou projišťku. <laughs> tak, no a další vlog, který vyjde dneska, asi. tak dneska se, je pátek. Tak, se odehrával, tak se odehrával kousek od tebe v Mostě, mm -hmm. kde jsem si byl projet s Bavorákama, s M2 a M3CS. Tam taky měli, mm -hmm. jezdili jsme sice jenom na polygonu mm -hmm. nahoře, ale byla tam taková krátká technická trať a uh, ty auta jsou super. Uh -huh. Ta M3CS je fakt jako neuvěřitelně, je neuvěřitelně jako, e, schopná. Ale zajímavý bylo, že tam byly ty M2, tři, a dvě byly st úplně stejné a jedna byla taky stejná, ale na jiných gumách. To je rozdíl. Takový rozdíl, to byl strašný rozdíl. E, to auto je postavené na, mi na Micheliny a jedno z nich bylo na pirelkách. A prostě bylo to znát jako na, brz, na brzdách hlavně, že to bylo takový nervózní. A přitom ty pedelky jsou dobrý, jako já je mám třeba na, na autě a, a jako tak na daleko slabším a lehčím autě. Ale jsou, byly to, nebyly to žádné obyčejný, nebyly, nebyly to žádný v obyčejný uh, jako gumy, byly to prostě Aha. P0, nějaká, nějaká ta vyšší, vyšší prostě kategorie, ale ty myšleny prostě, na který to auto je postavený, Strašně na tom záleží, jako dneska, dneska opravdu to ladění toho podvozku je tak jemný, že že prostě poznáš jako vzorek na pneumatikách, no. Uh, to poznáš, to sakra poznáš. Uh, já vlastně na kurzy, co mi jezdí lidi, uh -huh. tak uh, vidím ty rozdíly v těch pneumatikách. Uh, je to přek... Jsou to vlastně stejné auta, často to jsou stejné auta, jsou to stejné silnice uh -huh. a ty auta se fakt chovají jinak a já vždycky říkám o, o, o tom, aby ty klienti s těma, je s těma svými autama, když, vode, když odejdou ode mě z kurzu, takže umí jezdit takzvaně tvrdě, ale s láskou. Mm -hmm. a, že vlastně těm autům nechtějí ubližovat, i se s tím autem hezky svést. A tam když jdeš na hraně limitu přírodovnosti té pneumatiky, mm -hmm. tak u některých gum fantasticky cítíš ten přechod, kdy prostě jakoby víš, že, že už se tam blížíš, a víš, že teď už to jako víc nejde, a že když zatlačíš víc na volantu nebo víc na plynu, mm. takže prostě jako to uteče. Mm -hmm. A pak jsou gumy, kdy jedeš, necítíš nic a, a to totálně zabije to auto. Mm -hmm. Takže je strašně tady to důležitý a je potom hrozně důležitý, aby ty lidi měli ještě nafoukaný správně taky v těch gumách. Protože i tady jde takováhle věc, to může totálně změnit. Mm -hmm. To se často zanedbává a potom je, jako na tom poligonu se jezdilo relativně pomalu, ano. i když teda musím říct, že kdo to tam znáte, tak na takový té rovince, co vede přímo na tu Strašně kluznou plochu, ano. tak jsme nejížděli vlastně e, v té třetině, že jo, za tím ano. parkovištěm a než jsem brzdil e, před tím, e, před tou kluznou plochu, a to jsem zatáčel tam ke zdi, jako jo, takže ano. ještě dřív, tak jsem tam měl 160, jako jo s tou, tou M3 CS a 150 s tou M2, jo. takže prostě to je Já to ne, strašně rychlé. Rychlosti nevím, ale přesně vím, že když tam jako jedeš a vlastně se tam matá takový ten okruh, když se vlastně tam jako jedeš po té úzké cestě po straně, tak máš tu betonovou zeď mm -hmm. a potom je to do toho kopce nahoru, tam se to mm -hmm, střeláme, mm -hmm. tak tam jsem viděl spoustu vyklopených aut, mm -hmm. protože tam prostě to fakt jako je, se rozjede. Tam se to rozjede, hlavně právě ještě než od té betonové jízdy zahneš tím vracákem, no, no. tak on tak hezky utahuje, ano, ano, takže ano. prostě když ho přeženeš a pak je tam svah dolů a plot, no, že jo. No, takže tam no, jako, a je tam tráva, takže tam jako když jedním kolem vedeš tak nazdar. Tak papa, no, tam je to no. fakt těžké. Já, já to říkám i v tom videu, protože to video je dost, je tam hodně jako uh, záběrů přímo jako na tu jízdu, když Městy? jedu a já to tam i říkám, že tuhle tu zatáčku dávám prostě vždycky radši opatrnějc, protože člověk neví, kdo tam předtím, kolega nějaký cel před si tam vyhrábnul kus hlíny nebo něco, a je, stačí, kdyby to trošku ujelo, tam prostě se dávám vždycky jako Ahoj, ten půl metřík, jako... Tam přesně, jak no, no, no. se to zatáčka utáhnem, se to potom těžko za, jako, Přesně. Těžko kdyby to byla tráva do kopce, tak tě to trošku vrátí. Ale tohle je fakt jako svah dolů a tam, uh -huh. jakmile to auto se sveze, tak už je konec. No a zpátky ještě uh, k těm Envoykám, si říjeme o těch gumách, nebo co ještě něco jiného, další uh, v, podstatě, v podstatě asi uh, se podívejte na ten, uh, na ten vlog, uh, tam jsem asi řekl všechno, co jsem si a k tomu chtěl. nová líbí? Mně se líbí mě se líbí dost, ale mm, mám takový problém, že si strašně moc pamatuju předchozí M2CS a ta byla prostě a úplně to může s... být velký problém. Mm, a ta byla prostě úplně skvělá. A takhle já jsem z touhle ještě neměl dost zkušeností. Zatím <skrů> to byla jenom tahle krátká no. Takže ne to a takže se těším, že se provezu tro, projedu trošku víc. No a za druhý prostě CS, přeci jenom prostě rozdíl mezi normální a CS je velký. A jestli bude nová CS? Víš, jestli bude? Bude. No, tak pak to možná bude, bude. taky někde jinde, no, ale... Protože já jsem měl právě M2, tak jsem měl už dvakrát na kurzu, mhm. na okreskách, jednou i na levelu 2. Takže prostě takový to jako fakt už jako velký ježdění, mhm. hodně těžký silnice. A já mám radši normálně tu starší, mhm. protože ta nová tak mě u ní hrozně vadí, že to má točivý momentu na rozdávání. Mm -hmm. Ale točivý momentu na rozdávání, tím myslím uh, to tak, že to je přesně takový ty obrovský koule naplněný, vole. Mm -hmm. Tady, a ty kvůli tomu nemůže ani pořádně jít. Protože s tím autem, jako kdykoliv se špatně jenom podíváš na plynový pedál, tak to auto na té okresce je zlý. Mm -hmm. No, to byla M4, že jo? Taková, no. že je moc velká a moc silná na okresku. Na no, okruhu je skvělá, no, ale na té okresce. A, a přitom třeba M3 Touring, která vlastně, jako by ten, ten motor, tak uh -huh. je podobně. M3 Touring je prostě to skovostní. Jako M3 Touring je za mě prostě jedno z nejlepších aut současnosti. Ale ta M2, tak já jsem opravdu byl jako vyděšený uh -huh. z toho, jak. Co to auto předvádí na tom točím momentu? Ty vlastně, když jdeš po té okresce, tak vůbec nemáš jedinou potřebu a chuť dotáčet ty kvality, mm -hmm. protože je to vlastně, když pořád na tom středu mm -hmm. toho výkonu, jo, přesně a trochu se toho bojíš, a fakt jako nemůžeš dát ten plyn, tak jako, jako ti je tě to těžký to dávkovat. A, a pak jsem s tím třeba jezdil v Mostě a v Mostě s klientským autem jel jsem s tím dvě rychlý kola, jenom jak mm -hmm. mu to jako ukázal a padlo tam čas 1.52, jako, uh, že docela jako hmm. dobrý a ještě by to šlo, ještě to šlo, by to šlo rychlejš, jako své se s tím o trošku díl, aby se na to člověk zvyknul. Já jsem nad tím potom přemýšlel a říkal jsem si, ty prvě, já si asi pamatuju, když jsem tam tenkrát jezdil třeba jako s Ferrari Modena, nebo ne s Modenou, uh, se 4, 5, 8, se 4030. 40, 40, hmm. A s tou 43. jsem se dostal po dvě minuty a přišlo mi to jako, jako páni, a jako a rychlí. A, no, jako no. a teďka tam prostě jedeš takhle s tím 1.52. A když jsme tam závodili a jezdili jsme vlastně s tím závodním bavorákem na slikách, tak jsme jezdili 1.44. A říkali jsme si, jako, to jsme no. ale velcí kluci, mm -hmm, mm -hmm. a teďka tam 1.43 zajedeš prostě jakoby s karerou uh, nebo s GT3, mm -hmm, jako mm -hmm. s no. S, se silničním autem. Na, na slničních gumách. Na slničních gumách. Hmm. A to, takže musím říct, že tady to je mi trošku jako se mi to vzdaluje. Říkám to strašně nerád, ale vzdaluje se mi to. Ale um, my jsme o tom už, myslím, no. několikrát mluvili, že prostě se dostáváme s tou technikou prostě do toho, do toho, bodu, kdy ty auta jsou tak jako rychlí, tak výkonný a tak schopný, že normální člověk už to nevyužije. a, a, a člověk, který to jako opravdu umí, si to zase neužije, protože už vidí, jak strašlivě rychle jede uh -huh. a na té veřejné silnici to v podstatě jako nemá vůbec smysl, jo. Takže vlastně potom se stává, že jako když e, s, chceš auto, se kterým se opravdu budeš bavit, tak si koupíš, ne to úplně nejvýkonnější v té řadě, ale nějaký uh -huh. jiný. Jo. Což jsem měl teďka zajímavý možnost srovnání, protože jsem je dělal jeden den v mostě, ne v mostě. A tam je to teďka v pondělí, ale minulý víkend, tak jsem strávil na akci Odyoty e, na okruhu v Sosnové. Mm -hmm. A Sosnova to je malý motokárový okruh. Opravdu takový. motokrosové, motocárový, mm -hmm. supermotardový. Mm -hmm. V podstatě si, co chcete. Je to prostě malý, nebezpečný s minimálně unikovýma zónama, mm -hmm. e, s různýma asfaltama. Zatáčky ostrý, uh, rychlý. zatáčky rychlý, uhum. zatáčky takový makový, prostě jako těžký. Uh, žádný unikový zóny. A, a asfalt, který žere, žere gumy. A asfalt, co žere gumy? Uh, takže jsem tam jezdil a jezdil jsem tam, že jsem vlastně dělal instruktora, ale zároveň tak jsem dělal taxi uh, A jezdil jsem tam uh, s G86 a, a, a pak jsem tam jezdil uh, se Suprou s 3-litrem, s manuálem. A jako G86 je fakt skvělý juniorský auto. To je přesně, to má ti 240 koní, má všechny ty neduhy tě toho předchozího Toyobaru, tak to všechny mm -hmm. jsou ty věci, tam jsou vyřešený. A to auto ti 240 koní je lahodné jich, to auto je skvěle ovladatelný a Kdysi dávno, když jsem koketoval trošku jakoby s tím, že bych se chtěl třeba naučit lítat, tak jsem si vyzkoušel blaníka mm -hmm. a větroně českýho někdy 60. 70. let. A to je strašně hodný éro, mm -hmm. kde prostě jako cokoliv uděláš, tak to okamžitě cítíš, ale to letadlo se tě nechce, ty nechce zabít mm -hmm. a, a když už nevíš co, tak to takhle prostě vezmeš, pustíš a ono se to srovná mm -hmm. a letí to rovně. A, a, podobně tak funguje ta g 86 že vlastně ti to auto strašně napovídá, cítíš, jak pracuje s tou váhou, cítíš, jak pracuje s tím výkonem, dobrý řízení, že prostě cítíš ty odpory jako v tom řízení, přesně už víš, začíná to utíkat, teď to bude špatně. Jako fakt dobrý. A pak jsem se sednul do té Supry, která prostě má ty koně a hlavně měla prostě ten klacek. Mm -hmm. a měla tu spojku. A tam bylo několik lidí, který mě donutili, že to o tom já teďka mluvím, mm -hmm. protože oni říkali, no jo, no, to je ten předovědčený Bavorák. Mm Hele. -hmm. já toho Bavoráka, se kterýho super vychází, nebo co má jako to, to dvojče, mm -hmm. tak mám fakt rád, to je prostě strašně příjemný GTčko, to Jestli, je auto, jsi. se kterým jako, co se jed, do Německa, uh, to je auto, se kterým prostě pojedeš večer někam, vezmeš tam jako holku na výlet, jako bude to strašně Přechu fajn. dolů, nádherný. Ano, hrozně hezký. Kurva do prdele, už nikdy ale neříkejte, že to je prostě stejný jako ta Supra, protože ta Supra je úplně jiná, je úplně jiná, Já, jako fakt to možný srovnání, mm -hmm. to je úplně jiný to auto. A víš, co je zajímavý, že jiná je i Suprata čtyřválcová. Ano, ano. Která prostě má zase úplně jiný vyvážení, ale když se srovná s tou čtyřválcovou ze čtyřkou, tak je to taky úplně jiný. Jo, přesně. Já jsem jezdil v obě dvě. Já bych teda chtěl tu šestiválcovou, protože protože tady v tom má případě. Zvuk, má má zvuk a má ten výkon. A, a ten výkon je strašně předávkovatelný. Jeho tak akorát... Mhm. jo. Jako já jsem tam měl vlastně jako plán čtyři kola s každým klientem, jo, takže první kolo najít na dráhu, ukázat dráhu, druhý kolo, tak bylo jako, že pojedeme na čas, jako rychlý kolo, hmm. takový to prostě to, co mám nejradši, takový to chirurgický, přesný, přijedej, zabrzdí, zatočíš, odejdeš do hajzlu, hmm. aby to bylo prostě bůh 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 bůh. žádný ztrácení času, ta Supra, jakou jistotou se dala umístovat přesně na ty brzdní body, jak dokázala zatočit a jak si ji dokázal odvést na těch předních kolech v zatáčce. Mm -hmm. Jako pecka. No a třetí kolo, tak bylo jako, jak já říkám, just for fun. A, a to bylo takový jako, no a takhle to vypadá, když si je zábavně, tak tam přejedeš vhodně, pomalejš, zatočíš, šlápneš na ten plyn, buuu, jeden bok, druhý bok, srovnat, popojet, zase buuu, buuu, a říkáš si, ty vole, to je, takže normálně takhle, takhle to tam jako měníš, takhle to tam padá, uhum. no a pak jako čtvrtý kolo, kdy uh, vychladit a zajít do boxu a ty lidi se jenom smáli to čtvrtý kolo uhum. a říkali ty krávo a já říkám všem jsem říkal, už pro boha neříkejte, že to auto je prostě jako nudný, začtička. špatný uhum. vole, takový makový, jako teďka se to viděli, ta Supra to je za mě nejvíc nedoceněný auto aktuálně sportovní, uhum. který je vlastně jako k mání. Mě prostě nepřestává udivovat uh, šíře záběru současný modelový řady Toyoty. Protože tam no to, máš GT86, máš tam Supru, máš tam Yaris GR, mm -hmm. máš tam Hiluxa, který je skvělý, máš tam prostě Korolu, uh, která je jak skvělý rodinný auto do města. Mm -hmm. Jako fakt poklona, protože to je možná současně s Fordem, ale tam už, tam už ty sportovní začínají odcházet prostě Toyota je v tomhle tom, jako kdybych měl už jako teďka třeba dva roky jezdit jenom s jednou značkou, tak je to Toyota. Protože, jo, tam bych se asi mm, vybral, přesně, jako, na, uh, na, na jakýkoliv, na, na, cokoliv, cokoliv. Dnes tam prostě vybereš no, to auto, který potřebuješ jo, a chceš. Jo. jo. je to tak. Uh, opravdu udělali jako velký kus práce. Jen tak mimochodem si že tu G86 teďka teď, kdybyste někdo chtěl, tak je aktuálně na prodej, skladovka červená, mimo když tak mi napište. Je mm. fakt krásná ceníková cena, milion dvacet tisíc korun. Ale já se dívám, kolik máme času, ještě nějaký čas máme. Protože já zmíním ještě jednu akci. Byl jsem ještě jednou most, ale to se necháme na příště, protože ten vlog ještě není nastříhaný a to se ti bude líbit. Ale zmíním ještě jednu akci, na který jsem byl, a ta se konala v dalekých Moravských Nošovicích, kde je fabrika Hyundai samozřejmě. Kdo to nevíte, protože já jsem si třeba nebyl úplně jistý, já jsem tam nikdy nebyl v Nošovicích. A to je fakt až pod frítkem místkem, to je až úplně v severových Tak. Uh, a uh, kousek od Fridku Místku, jižně od něj, je uh, krásný designový hotel, který se jmenuje Miura. Krásné jméno, chceme tam přijít to Miru. Lambo jsme nedostali, teda ne. bohužel, ale ten hotel o sobě je pěkný, mně se strašně líbí, protože je to moderní architektura. Uh -huh. A to je v podstatě hotel, který je trošičku jako galerie. Uh, Nějaký člověk, nevím, kdo, komu to patří, už to tam stojí, nevím, 15 let, jako už uh -huh. delší dobu, uh, ale tam jsou fakt jako kusy umění. A jako ne úplně obyčejný kusy umění. To, že jsou tam nějaký sochy od Davida Černýho kolem toho, tak to je... Hezký. David Černý, uh, promiň Davide, že to tak řeknu, my se trošičku známe, ale ten je všude v tom Aha. českým prostoru. Uh, ale kromě něj jsou tam uh, venku věci od, od dalších jako moderních umělců. No a uvnitř najdete třeba dva Damien Hirsty, uh, dva Basquiaty, dva Andy Warholy. A jako fakt dobrý, jo? Jako fakt dobrý. Jakože jako jako originály. Jakože jako že opravdu? Jakože originály. Aha. Jako tam jsou fakt kousky. Takže a kromě toho tam mají výjimečně dobrou kuchyni. Jo, jako degustační večeře. Maximálně jako, maximální spokojenost. Fakt jsem si to tam velmi užil. Takže, takže Han se tam je najíst. A, není tomu tak. A byl jsem tam dva večery. Prostě taková to holubí letka. Ne novináři, no, to no, to je no. prostě klasika. Byl jsem tam dva večery a, a dojel jsem tam Uh, druhou generací Hyundai Kona, půjčil jsem si jí na test, uh, už jste to možná viděli někde na garáži, nebo to uvidíte teda teďka vlastně v neděli, uh, s benzínovou Turbo 16 stovkou, hrozně příjemný auto, ona hodně povyrostla oproti první, první generaci, protože mezi tím je Bayon, takový ten úplně malý a on byl jenom o trošku menší, tak to museli dát, aby to bylo na půl cesty mezi Bayonem a Tucsonem, je to už teďka jako, uh, řekl bych, naprosto bezproblémově použitý, uh, použitelný crossover pro menší rodinu, dejme tomu. Jako. Mm -hmm. A je to, má to pohodlný podvozek, nesnaží mm -hmm. se to být sportovní, což je super. A ta turbo 16-čistovka jede, je to příjemný, na té dálnici uh, prostě z Prahy do Ostravy, do Nošovic, úplně bez problémů. Uh, tam jsme jezdili s elektrickou, která se tam vyrábí. Ano. Uh, a která potřebují na další test, jako, ale takhle na první dobrou, tak jako v pohodě. Elektromobil, Hyundai má ty dobré věci, že si fakt můžeš ovládat tu rekuperaci podle sebe, jak chceš, což se mi strašně líbí. Všechny režimy, včetně plachtění a včetně ovládání jedním pedálem, Jasné. všechno dobrý. A, a pak nám ještě ukázali jenom staticky nový Santa Fečko, což je takový to úplně hranatý auto a, a se mi líbí. naživo je ještě hezčí než na fotkách. je to sam, fakt a dobrý. Se mi líbí, do Santa Fe. Je to fakt dobrý. Ale bude drahý jak a, pes. Asi jo, ale Uh, mluvím o tom pro, proto, že jsem uh, tam jel tím uh, tou 16 konou. stovkou tou konou, a jak říkám to auto je dobrý. Mm -hmm. Já jsem vlastně na něm nenašel závažnější chybu, mm -hmm. kromě jedné věci. Uh, Není to tvoje. auto, ne, ne, ne. To auto už má systémy, který od příštího roku bude muset mít každý nový auto. Ježíš, Maria, to, je, to jsou takové ty rychlosti, ne? Jsou to prostě hlídače, takhle. No. Uh, někdo se rozhodl, uh, nějaký úředník. Pár chytrých hlav. Uh, ano, pár úř úředníků uh, v Evropské komisi se rozhodlo, že učiní auta bezpečnějšími, což je jistě chválihodná myšlenka. Jakože, beze srandy, fajn. akorát, že prostě, když o tom autě nic moc nevíš technicky a, tak, a něco vymyslíš, tak ono to nemusí v, to, v té praxi fungovat tak, jak ty jsi to vymyslel. A to je přesně tenhle příklad. Jo. Tam je samozřejmě systém sledování pozornosti řidiče. Tyhle systémy jsou v autech už strašně dlouho. Jenže teď mm -hmm. jsou daleko přísnější, teď už ti vysloveně sledují zorničky, oči a stačí, aby se z na dvě a půl vteřiny zadíval do zpětního zrcátka. Což někdy potřebuješ, protože prostě se ti blíží někdo ze zeru nebo něco. Ty vidíš před sebou dlouhou prázdnou silnici, víš, že jedeš rovně, tak se prostě soustředíš na to zrcátko a najednou ti to začne pípat. Uh -huh. A ty rychle nevíš, co se děje, protože tam je malinká kontrolka, červený očičko, který se ti tam objeví, ale prostě, když ti to začne pípat, tak ty nevíš, jestli ti to teče je volej nebo něco. To je strašný ty. No. A druhá věc je systém kontroly rychlosti, jestli jedeš povolenou rychlostí nebo ne. A tam jsou dva problémy. První problém je, a to je ten méně závažný problém, že to začne pípat, když překročíš rychlost o jeden jediný kilometr za hodinu. 70, ty jedeš 71. Tachometr ti samozřejmě trošku proměřuje, takže ty ve skutečnosti jedeš 68. A auto ti začne pípat. Dá se to vypnout? Dá, zatím ještě jo. jo. Ale při každém nastartování se to znova zapne. Jo? A druhá věc, která je jako závažnější problém, je ten, že ten systém Dobrých 30% času neví správně, jaká je tam rychlost v tom Proto je místě, to, to, to protože přečte... přečte zadek autobusu, ne, který přejíždíš, jáku, nebo máš špatný mapový podklady, neaktuální, jo, a prostě výsledkem je, že to auto opravdu neustále pípá, ale jako aktivně tě vyrušuje od řízení, uh -huh. že ty furt něco hledáš, co ti tam zase zvoní, uh -huh. takže ty skutečně musíš při nastartování, a už já jsem to psal už někde a říkal do testu, že to začíná připomínat předletovou kontrolu v letadle. Že tam sedíš, počkáš, teď musíš počkat, až se ti probudí ta, ten displej, že? protože když je zima, tak to prostě pár, třeba 10-15 vteřin. Uh, jako trvá, zatím si zapne, vypneš, vypneš držení v pruhu, který taky funguje jenom na dálnici že? a nechceš ho mít. Případně stop start, i když ten už je tady dobrý a jako vlastně ho jako nevnímáš. Stop start není nikdy dobrý, jo. Ale u těch máš hybridů už docela, jo, protože tam to prostě neslyšíš, jo. A to je jedno. Pro a... ten motor to není dobrý. No, když tam máš už ten setrvačník, a oni jsou docela chytrý, no ty, si... tak, tak ty systémy ano. jsou už docela chytrý, že to třeba nedělá, když je studený ten motor a tak dále. Nicméně, a potom prostě klikáš, a je to fakt pět nebo šest kliknutí, aby vypnul oba dva ty systémy, jako aspoň, prosím vás, automobilky, to udělejte tak, jak to měl Mercedes, já jsem měl to EQEčko a tam prostě všechny tyhle ty věci, které tam byly taky, tak v momentě, kdy ti to poprvé píplo, tak ty si na volantu zmáčknul uh, mute, jako mm -hmm. uh, prostě uh, slumení audia a když ho nezmáčknul jednou, ale podržel ho, tak to vyplo tohle, tyhle ty věci. Aha, já jsem si to například... Respektive nevyplo, oni se ti furt objevovali na, na displeji, ale nepípali. Já jsem doufal, že tam bude třeba nějaký tlačítko jako s kosoštvercem, s čárkou jo. uprostřed a to bude jako, to vypneš tím. Vypneš úplně všechno. Vypneš všechny ty, všechny ty věci. Já mám, pocit, ty, ty vole, ty já, mám, já mám pocit, že se, že se jako blížíme do doby, kdy jako začnou nějaký ty pokoutní úpravci nabízet takovýhle věci do těch aut. Tak mi už to teďka nabízí, že jo? Já mám jako v našem pasátu. kdybyste měl mimochodem, mimochod, kdo mimo chtěl Alltracka, tak teďka bude na prodej, protože potřebujeme jiný Alltracka, moje žena říká a takže a, tam vidím, a já jsem to přesně nechal udělat, jako první, co bylo, já jsem prostě nechal zrušit jakoby start stop, protože u mm -hmm. toho dvoulitrovýho to nechceš. Tam on se to tam, jako... ono se tam taky zapíná, že jo, při každém nastavení. No jasně, tak jsme to nechali, že okay. prostě jako rovnou se to přichali přepolovat. Jo, tu, tu, jako, a to já dlouhodobě říkám, právě třeba ten systém, věcí. systém držení v pruhu, když je dobře naladěný, tak na té dálnici já si to zapínám. A když je dobře nalajnovaná silnice? Když, jo, ale třeba, uh, třeba jako Bavoráky a Mercedes si to umějí, už i když není dobře nalajnovaná. Oni mm -hmm. se drží auta před tebou a prostě to jede rovně. A má to strašně málo jako chyb, dělá to strašně málo chyb, fakt to jede samo to auto, a je to hrozně příjemný a když jedeš delší cestu, tak ti to hrozně ušetří únavu. Jako, Jo. jo. Ale je to na té dálnici. Ale pak vedeš do města a najednou ti to, jak tě to posílá pod a, a protože prostě e, není to vhodné do toho města. A člověk, který vymyslel, že tohle má být implicitně zapnutý, tak by zasloužil v záhlavec, protože jako to, no to, to prudel, prostě, no, normálně, není, prostě není to prostě není bezpečný. Uh, že tady tak, takový jde věcí, který ti právě odvádí od tu pozornost od řízení. těch je strašně moc no. uh, a vlastně já mám pocit, že všechny ty nový auta neustále jakoby pípají a něco mi tam píšou. Hele, to, je prostě, a... to, je prostě, uh, to je prostě snaha vyřešit za cizí lidi všechny jejich problémy je absolutně kontraproduktivní. Ty prostě odnaučuješ ty lidi se starat sami o sebe, to auto chce za ně udělat všechno, stejně za ně všechno neudělá, akorát je ruší od toho, co oni mají dělat, a jako není to prostě dobrý, jako já nevím, třeba prostě za 10 let to bude jako to bylo před 30 lety s protiprokluzem, který ti sbíral výkon dneska, když je protiprokluz, tak ho nevnímáš, dokud není mm -hmm. opravdu nějaký, průšvih. třeba se jim to opravdu do, jako podaří doladit tak, aby to nerušilo a pomáhalo, ale v současné situaci opravdu ne teda. To je zajímavé, co říkáš, Hanzi. Uh já vlastně s těma zkušenostmi, jako co mám, protože ty auta nám další dobu, ale vždycky prostě jako to mám jenom od těch mm -hmm. klientů na kratší, na ten jeden den, tak vidím, jak to opravdu jakoby odvádí tu pozornost od toho řízení. Člověk jede po okresce a teďka najednou mu to tam prostě jakoby pípne, ale já jim říkám, Technika pohledu je to, že koukáte někam tam je do zádu mm -hmm. a teďka oni tam prostě začnou krásně točit. Všechno vše, vše to je krásně naplánované, jenom dělá píp, píp. No, no, koukne dolů. To zmizí. V, tu chvíli, v tu chvíli prostě No. A nejhorší na tom je, že uh, protože to pípnutí ve většině případů je stejný pro všechny hlášení, tak ty se opravdu musíš podívat, co se děje. Protože nevíš. Nevíš, jestli s tím uchází pneumatika, nebo jako, jako co se děje. Jestli, jako, I když i, i to pitomí, když prostě ty pípne, že dojde, dojde voda ve ustříkovačích. Mm -hmm. Jako ty to přece, jako, no. když mi dojde, tak ji jí mám mít v kufru a dole usí, ale prostě jako nepotřebuje. Tak nepotře ti to má píplnout, kdy, v momentě, když vypneš motor třeba. Jako, Přesně, no. někdy, jako někdy takhle prostě, ale nemá to pípat, jako když jedeš a teďka to když ploukne a to by se tam rozsvítí. To jsou mm. přesně takové ty mm. věci, které tě hrozně od odvádí. A mě třeba vadí, že mě, vadí normálně i ta žlutá kontrolka, která potom sedí na té palubce, protože vlastně jako mm. se na to musím pořád koukat a říkám, mm. tady je něco špatně. Mm. Jo, a nemám budu vystřikovat no, tak bože. No. Jo, a to, a to je právě věc, že, že i já, který jako taky samozřejmě střídám auta po týdnu a za ten týden si na to nezvykneš tolik, ale v momentě, kdy něco pípne a ty se podíváš na tu polovní desku a teď tam ale Nesvítí uprostřed nápis, jako se mi teďka rozsvítil u auta, který mám, tak se mi rozsvítilo porucha ruční brzdy, neprodleně vyhledejte servis. Stačilo vypnout auto a zapnout a spravilo se to, že jo, ale... Čítat, že? Ale jako, ale jako tak to se ti tam aspoň napíše, ale ono to pípne a teď tam nikde nic není, jenom se někde rozsvítila nějaká kontrolka, ale těch kontrolek je tam tolik, že ty mm. absolutně nevíš, která, se, která tam předtím nebyla, teď tam je, jako jo. Hanzi, já myslím, že celý problém uh, tadyhle toho, ale nejenom jakoby v těch autech, ale celkově, tak je problém ztráty osobní zodpovědnosti. Ano. Že vlastně jako to nenechávají na těch lidech. Ano. To je... No tak teďka, teď teďka nemusíme chodit daleko, teďka jsem včera četl, že nějaký posla, europoslanec, jehož jméno jsem zapomněl za Piráty, tak usoudil, že, že mobilní telefony jsou příliš adiktivní, a že by se mělo na evropské úrovni nějak vymyslet, jak omezit jich, jako, jak, jak dlouho seš, no, no prostě, jako, dejte někomu funkci a on se vás bude snažit jako přinutit, abyste žili tak, jak jemu je to, prostě se zdá, že by to mělo být správně, nebo já nevím, jako, No. já jsem uh, včerejší odpoledne jsem strávil tím, že jsem jezdil na traktoru na vesnici, prostě jakoby na zahradě na poli a, a sekal jsem trávu. Dneska tak jsem celý den pracoval, učil jsem někoho jezdit, mm -hmm. teďka teda natáčím ten podcast. To, to jsou všechno moje rozhodnutí, co mm -hmm. budu dělat. Mm -hmm. Neříkejte mi, co, co, co no. mám dělat. A problém je, že v tom autě, když, ti prostě, když prostě ti někdo vymyslí, že je, je, problém, že lidi jako uh, se koukají do mobilů za jízdy, to je problém, to si neříkej. To že je ne. problém, přesně. Ano, ale nedá se to vyřešit tím, že ti to bude pípat, když se podíváš do zpětního zrcátka, jako jo. To, to je strašná hovadina, no. protože jde už tak lidi ten mobil odvádí pozornost, no ten něco začne pípat, Ježíš, co to tady pípá, jo, no. aha, počkej, já to píšu tu sms a zase to pípá, no. no, to, to, prostě no. nedává smysl. Jo, jako já to samozřejmě říkám ty určitě taky lidem, dejte si ten mobil do té přihrádky, Jestli máte Apple CarPlay nebo prostě Android Auto, Jasně, tak si to tam to. dejte. dejte ať, ať vám hraje vaše hudba, podcasty, vaše navigace, všechno, ale prostě neberte ten. Určitě, jako vaše podcasty jsou naše podcasty. Samozřejmě, ty Já, po, tak, aby vaše, vaše naše podcasty. Jasně. A vaše naše televize. Jo, tak, tak prostě, no, tak trošku rant, ale muselo to ven, protože prostě ten týden s tím Hyundaiem. Uh, v momentě, kdy prostě na to zapomeneš, na tu předstartovní mm -hmm. kontrolu jako jo, a vy, vyjedeš a hnedka, a, a hnedka další blok ti to začne na tebe pípat, tak mě to spolehlivě vždycky naštvalo. Ale, ale to je to samý uh, další ostý mustek, dalšímu mm -hmm. tématu, který jsem chtěl zmínit já, jak jsem ti psal uh, a to je zákaz předjíždění kamionů. Mm -hmm. Plošný zákaz předjíždění kamionů, kdy se prostě silničáři rozhodli, že zakážou kamionům předjíždět na D1. A ním, to potom přijde, ním, že to bude i na dalších no, dálnicích. Oni mluví o tom, že to bude na několika nových úsecích, ale, ale de facto je to celá D1. Je že? to celá D1. Je? Je to celá D1. Hmm. A já jsem jako za poslední měsíc jsem potkal na silnicích a dálnicích strašně moc trotlu, Strašně moc. Ale zároveň jsem potkal spoustu skvělých řidičů. Hmm. A třeba dneska, tak jsem, když jsem jel ráno vlastně do Prahy, tak... Přesně jsem na to myslel, protože jeli dva kamiony do kopce. Jeden fakt jel jako rychle, ten druhý jel pomalu, uh -huh. tak mu normálně dokonce zpomalil. Uh -huh. A takhle se prostě tam ten kamion před něj zařadil a pokračovalo se dál. To prostě byli normální, příčetní, šikovní kluci, kteří prostě jako věděli, kteří prostě jako by to nechtěli umyslně zablokovat, kteří prostě jako by vyšli ostatním vstříct. Uh -huh. Takovejchhle je většina. A pak kvůli nějakým prostě jako Několika málo uh, těm trotlům. Tak, trotlům, tak oni to vlastně jakoby udělají, že to zakážou plošně. Hmm. Já se nedivím, ty kamionáci jsou strašně, strašně naštvaní, mm -hmm. protože pro ně opravdu je to fakt jako průšvih. No. A uh, já jsem s kamionem míry nejezdil, párkrát jsem v něm jel, ale nikdy jsem v něm nejezdil. Ale byl jsem párkrát, jako v, že jsem v té blský kabině s nima. To opravdu není kolegrace. Jako jako já bych ne, nechtěl bych říct ne, kamionu ani náhodou, to jsou fakt těžce vydělaný prachy. A že někdo to prostě jako takhle permanentně posírá těm ostatním, takže zase udělají to plošný, hmm. Tyjo, Já bych to udělal tak, že prostě tady bude na nějakých místech, jasně, na některých místech se to přilížení vysloveně nehodí, hmm. omezme ty nějaký místa. A, ale jinak, ať se spíš zamyslíme nad tím, jak jsou konstruované ty dálnice, a se zamyslíme vlastně jakoby nad tím, kdy ty kamiony, kde je vhodný, aby ty kamiony třeba jezdily. Nebo mm -hmm. De, respektive, kdyby neměly jezdit, když už jako chceme něco omezovat, mm. tak aby si ty kluci do toho trefovali s těma přestávkama. Mm. Třeba. Ale rozhodně takovýhle vlastně jakoby to Zase to plošný omezení, ten plošný zákaz, já se vůbec nedívám k tomu, že, to, že to jako je z toho bude ta nevole a je to úplně to samé, jako když přišli s tím, že musíš oblížet cyklisty na metr a půl, kdy to vlastně jakoby strašně moc pošramotilo ty vztahy mezi těma cyklistama mm -hmm. a mezi těma automobilistama. Tam se to takhle rozevřelo, tam tam opravdu vznikly, jako často, vznikly dva nesměřitelný tábory. Mm -hmm. A úplně teďka stejný, tak se to řítí i vlastně jako mezi ty kamionák, mezi ty kamionáky mm -hmm. a řidiče osobních aut. A, když jsem říkal, jsem potkal spoustu idiotů, tak jsem tím myslel nejenom v nákladňákách, uh -huh. ale i v osobních autech, a, kdy lidi, kdy prostě jako i fakt myslí jenom na sebe, nebo na ten mobil, co teďka drží v ruce, vole, tak u toho se snaží aspoň trošku jako řídit, a, a mají takhle ty klapky na těch očích, jsou úplně mimo, vlastně mimo uh -huh. realitu. A to je, to jsou věci, které by se měly řešit, a ne takovýhle prostě jako já nevím, co, jak je tvůj názor dobře těch kamionů. Vnímáš to stejně? Ale, nebo? Uh, můj Extchán jezdil se sklem s kamionem, což je mm -hmm. šlechta jako, jo, jezdit, jezdit s deskama skla, je jako mm -hmm. nejsložitější v podstatě asi skoro, protože, uh, nebo já nevím, nejsem kamionák, tak mi zase lidi napíšou, že o tom nic nevím, ale uh, je potřeba něco prostě nejde, Hanzi. Tak, <laughs> uh, je, je potřeba prostě jec co nejplynulej, takže on prostě říkal on prostě říkal, jak, jak prostě, on začínal v lomech jezdit s nákladákama a tak dále, jo, prostě, až se dopracoval k tomuhle a říkal, že, že v podstatě on sám nadával na ty lidi, kteří jako dělají bordel v těch kamionech. Ano, ano, on říkal prostě, přesně. já jsem zase měl málem infarkt, protože jsem prostě dojížděl nějaký kamion, který jel troši, který si blbě podřadil dole pod kopcem, takže v tom kopci neměl takovou rychlost jako já, že jo, a teď já jedu a teď já vidím, jak on sedí za, Vidím v tom velkým zrcátku zpětným jeho, uhum. jak on sedí a kouká někam šikmo nahoru takhle. No a pak jsem ho předjížděl a zjistil jsem, že tam má DVD a kouká na film, že jo. To je strašný. Jo? A pro, říká, jakože, jakože to je prostě... Já nejsem prázkač, ale měl jsem z toho chutí ho nahlásit někam, protože uhum. prostě t, jako... Takováhle blbost a nezodpovědnost to potom pokazí všem, protože prostě... je to přesně o těch jedincích. No, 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 no. Je to tam tamíratí osobní zodpovědnosti. Je to prostě o tom, že tady v Čechách je prostě zakázáno, že nesmíš se jako napít, jestli nesmíš dát to pivo k tomu obědu. Mm -hmm. Ve zbytku Evropy, ne, ne všude, ale prostě ve spoustě zemí, tak tam máš 0,2, 0,5 promile no. a, a je to braný tak, že když tam uděláš tu nehodu, a seš přitom piclej, mm -hmm. máš prostě něco v sobě, tak je to braný jako pohoršující okolnost. Mm -hmm. To, to Čoči... je naprosto logický. Naprosto ano. logický, naprosto jako úplně normální male věc, ale jako proč mi někdo zakáže, že mám mít jako by 0,2, to je, to je jedno pivo po obědě, to ti fakt no. nic neudělá. No jasně, malý pivo třeba no, jako. to ti fakt nic neudělá, ale Jo, no nechápu to, tady ty prostě tady, ne, to zase, zase, to by měl to je... si každý jako, v, samozřejmě, že jako dát si tři piva a jít je úplná blbost jasně, je jo? To vůbec než ale než jako blb. jestli si dám jako šnita k obědu no. a usoudím že jsem fit jako řídit mm -hmm. a pojedu, tak to je moje rozhodnutí a mm -hmm. jestli teda opravdu něco udělám, tak ano ať mě teda setnou dvakrát víc než, než, než normálně, Přesně. Ale, ale je to moje odpovědnost a jestli já prostě jsem dostatečně vyspělej na to, abych si řekl, pojedu, ale budu dávat fakt bacha, protože mm -hmm. vím, že mám půl piva, tak jako to, to by přesně mělo být na tom osobním rozhodnutí toho člověka, ale současná společnost opravdu jako e, se aktivně snaží ti udělat takový mantinele, aby ses nemusel rozhodovat vůbec o ničem a jenom jít jako dobytek tou uličkou prostě na ty jatka. Máme takový legislativní okénko, se nám to Asi, trošku dneska no, zvrhlo. Trošku jo, no. Ale, ale myslím si, že ze začátku jsme dali rally a krásný auta na okruzích, tak tak jsme to tak nějak vyvážili. Ono i tohle je určitě potřeba. A já myslím, že i diváci a posluchači nám k tomu napíšou svoje, co si o tom myslej. Určitě budeme rádi. Na YouTube jsou komentáře otevřený, takže pište, jaký máte názor na hlídače, elektronický a co si myslíte na, o přilížení vodálnicích tak. zákaz přilížení kamionů, jak to vnímáte vy, jestli to je dobře nebo špatně? A, a Budeme rádi, když nám napíšou i kluci, co jezdí s těma trakama. Přesně. A budeme rádi, když tam napíšete jakoby proč a proč ne. A to jsou přesně takové ty, ty logické argumenty. No a ne jasně, jenom to je prostě takový jako, to jakože napsat jenom výkřik, že veškerá elektronika v autě je blbost, tak to já to chápu, ale nemá to moc smysl. Spíš jako opravdu co a proč co se vám na tom líbí, co se vám na tom nelíbí, za všechno tohle budeme rádi. Hele, a já jsem byl docela ještě milé překvapený. E, dával jsem dohromady seznam aut. E, který se, jako sportovních, uh -huh. který se dají koupit, novejch ještě pořád, uh -huh. který se ještě dají pořád jako koupit, jo. Bylo to právě potom, co jsem jezdil s tou G86, uh -huh. a jenom mi říká, no jo, ale máš G86 a co si třeba myslíš jako o tom Mini. A chvíli to třeba se s i30N. Uh -huh. Pojďme se příští týden, nebo až se uvidíme, pojďme se bavit o tady těch autech, jakoby třeba plus, mínus, jakoby do milionu a půl, který dávají smysl. Uh, Můžeme to tak udělat? Uh, a určitě přij, přijdeme ještě na nějaký další téma, ale tohle si dáme za úkol. OK, tak jo, Díky moc, že jste nás dneska poslouchali, nebo se na nás i dívali. Uh, pokud jste to ještě neudělali, prosím, zaklikněte si odběr kanálu Já dneska skolí. jsem to chtěl jako říct. Já jsem tak dneska vze... to zaprosil, prosím. Tak jo, takže, tak. Tak, takže střih. Uh, <laughs> budeme moc rádi, když nám dáte Vodběr na kanálu, když nás doporučíte svým přátelům, uh, když nás budete pravidelně sledovat, pravidelně komentovat, protože to nám samozřejmě pomůže. A... Co tam ještě říkáš? Ještě volajkovat. Jo, to, a, vola a volajkovat to video. A volajkujte to video a tak a my budeme likeujte, vlastně jako... sdílejte prostě, aby se nám to tady trošku rozjalo, protože to je opravdu potřeba k tomu, aby jsme to vydrželi a aby jsme mohli dál dělat tyhle věci, které nás baví v téhle kvalitě. Mějte se moc hezky, dávejte na sebe pozor, venku to dost často klouže, ví o tom svoje nejenom radiová světová špička, která je na Šumavě, ale i spousta nešťastníků, kteří ustili zahodit svoje auto na tom podzimním mokrém listí, takže dávejte na sebe pozor a takový malý apel nakonec, jo, vy co na to denní svícení, když je venku mlha, tak tam takhle máte takový kolečko, anebo takovou jako takový čudlík na páčce, tak to prosím vás otočte a jde tam, jakoby on, jo. Ať se tam tam on, ať se vám tam prostě taková zelená kontrolka na té palubní desce. Mm -hmm. a ono vám to fakt nic neudělá, ale může vám to zachránit auto. A zase na druhou stranu, jako když je mlha taková, že je jako zamlžený v obzor, tak je dobrý svítit, ale mlhovky jsou v tu chvíli zbytečné. Jo, jo, přesně tak. <laughs> tak hezký podzim, kamarádi, mějte se moc hezky. Čau. Čau, příště.